Jiráskův Hronov není jen přehlídkou amatérských souborů. Do programu organizátoři zařadili taky 15 tematických seminářů a dílen, které vedou odborníci, praktici i teoretici. Víc doplní Zuzana Neuwirthová přímo z Hronova. Zuzano, sama se z jednoho z bloků zúčastnila. Co se tedy zájemci mohou naučit? Dobrý večer, také já letos navštěvuju seminář, který vede spisovatelka Daniela Fischerová, která se taky dlouhodobě věnuje neverbální komunikaci. A to je právě hlavní téma toho našeho kurzu. Nutno dodat, že je takovou stálicí Jiráskova Hronova. Letos se koná už po 21. a je to jeden z těch seminářů, o které je každoročně největší zájem a asi se není čemu divit, protože jak sama Daniela Fischerová říká, tak neverbální komunikace je vlastně to hlavní, s čím herec pracuje, protože nelze zahrát myšlenku, ale naopak lze zahrát emoci. Takže to je to, co my tam vlastně na tom semináři zkoumáme. Jakým způsobem se emoce projevují na člověku navenek, třeba v gestech anebo v mimice. To je ale jenom jeden z těch 15 nabízených seminářů, víc o těch dalších už teď programová ředitelka Jiráskova Hronova Simona Bezoušková. Dobrý večer. Tak co dalšího se tedy můžou návštěvníci vlastně naučit? Dobrý večer. Letos máme opět vypsáno 15 seminářů. Jsou určené hercům, režisérům, dramaturgům, scénografům. Zaměřujeme se i na scénický tanec, na pantomimu. Jak jste říkala, tou stálicí mezi semináři je nonverbální komunikace a velký zájem je každý rok o jevištní řeč, kterou vede Eva Spoustová. Letos kromě těch stálic máme i několik novinek. Tou jednou je seminář storytellingu, ten vede Martin Hák. Máme tu i 2 zahraniční semináře, dílnu hereckých dovedností, tu vede ruská herečka Elena Mironová. Seminář Laboratoř jevištní kreativity vede mexická performerka Citlali Sanchez. Pojďme teď ještě k tomu hlavnímu programu a tedy k inscenacím, které se na Jiráskově Hronově objevují. Vy vlastně působíte v organizačním týmu nejen Jiráskova Hronova, ale i dalších festivalů amatérských divadel už vlastně dlouhodobě. Můžete říct, na jaké úrovni je vlastně teď amatérské divadlo české? Drží si tu laťku nebo ji posouvá naopak třeba nahoru? S tou uměleckou kvalitou je to samozřejmě u živého umění rok od roku někdy bohatší, někdy chudší. Letos mohu velmi ráda říci, že ta kvalita je nadprůměrná, ale zároveň bych ráda dodala, že amatérské divadlo kromě té umělecké kvality nabízí i kvality jiné. A to je hlavně ta možnost setkávání se, vzájemné konfrontace, která probíhá jak tady na Jiráskově Hronově, na těch ostatních celostátních krajských přehlídkách, ale i na spoustě dalších přehlídek a festivalů, které si pořádají amatérské soubory sami. A můžete říct, přichází třeba amatérské divadlo s nějakými zajímavými tématy, třeba v autorských inscenacích? Bez pochyby. Právě letos toho právě budeme svědky. Je tu na programu hned několik inscenací, které se zabývají současnými aktuálními tématy. Například divadlo Teď nádech a leť Pardubice zahraje inscenaci Slepice není pták, Ukrajina není cizina a tak vlastně mapuje aktuální situaci na Ukrajině. Divadelní soubor z Karlových Varů tu předvede scénické čtení, které taky bude závažné tematicky. Tolik tedy programová ředitelka Jiráskova Hronova Simona Bezoušková a já jenom na závěr ještě dodám, že letošní Jiráskov Hronov nebyl jenom o inscenacích a seminářích, konala se tady taky první veřejná diskuze na téma, jak a jestli vůbec v současné době ještě inscenovat hry Aloise Jiráska. Ta debata vzbudila velký zájem, takže organizátoři s podobnými veřejnými diskuzemi počítají i pro příští ročníky.